Vytrne. A zkusíme pustit reguly. Udělej dvojka, vole. 25, 300. 20 korun. No. A Red Bulli. 20 Red Bullů, 20 x 45. Určitě, no, říká si 11 let. No tady nevím, co stál, vole. Nebyl taky nemůžeš kontrolovat, víš? Ty vole, ty jsi tam každýho vodila. Dej si na mě, co chceš. Tady jsem koukal, když něco vody tak malý. A hlavně někdo přišel sám plně. Kdo by tam a už jsem říkal jí a ona. Jo, ona. Fakt si na tebe Rudo může dát cokoliv, on to říká. A ty jo. Já taky nevím, kdo. Když ho potkáš, nebudeš ve tračákám úplně. Vůle. No, vůli. Ty ne. Tam se ráno fit. Ráno, zelenej, pičo. Žilina, 20 hodin. Jednou si to zase zvolený. Jo. Ty. Zelený, ráno zelený. Vole. Ty jsi úplně dobrý. Mě do ajzou, moje kamera. Já jsem tě viděl na tom pečku, když jsi seděl. No nejde to.